Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou B3. Začneme prvním cvičením, kde nejdříve co? Přečtete zadání. Počkám. Zadání zní: Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov. Tak nejdříve společně nezapomeňte správně dýchat. Jdeme na to. Basa. Zuby. Boule. Bouda. Druhý sloupeček. Zobák. Bubák. kabát robot třetí pozor na ty první slabiky brýle brada brána bláto a čtvrtý sloupeček jsou opět stejně náročná slova. Zlobí. Drobí. Zdobí. Hrabe. Tak společně jsme přečetli všechna slova. Vy víte, že nyní vás vyzvu k tomu, abyste přerušili video, ještě procvičovali čtení těchto slov a přitom jste k obrázkům hledali vhodná slova a barevně je označovali. Takže prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, ještě budeme procvičovat. Tak, dejte se do práce. Nýborně. Tak nyní porovnáme obrázky s vybranými slovy. První obrázek na něm je. Uh -huh. A to najdu. Hned první slovo. Basa. Pod basou je. A to najdu. První sloupeček říkáte. Čtvrté slovo. Bouda. Mhm. Uh -huh. Dále zde vidím, no, co to je? Ký strašidlo, ale to jsme nečetli. Jo, bubák, ve druhém sloupci, druhé slovo, bubák, jasný. Tak, další. Ty jsou hned tady, ve třetím sloupci, brýle. A ještě brána. A to slovo je zde. Tak to jsme zkontrolovali, porovnali a nyní budeme procvičovat. Tak a čteme. Basa. Zuby. Boule. Bouda, Zobák, Bubák, Kabát, Robot, Brý, Brýle. Bra. Brada. Brá. Brána. Blá. Bláto. Zlo. Zlobí dro, drobí, zdo, zdobí, hra, hrabe a ještě jednou. Brýle. brada, brána, bláto, zlobí, drobí, zdobí, hrabe. Tak, výborně. Důkladně jsme procvičili slova především třetí a čtvrtý sloupeček a závěrečné čtení, to je čtení psacího písma. Tak, zmenším a přečteme slova v řádcích. Důraz na první slabiku. Basa, zobák, Brýle, zlobí. Druhý řádek. Zuby, bubák, brada, drobí. Další. Boule, kabát, brána, zdobí. A poslední. Bouda, robot, bláto hrabe. První cvičení a slova v něm máme procvičená a další interaktivní cvičení si necháme na následující video.